Trenér Marek Kulič, ještě než se pustíme k hodnocení zápasu, tak má speciální vzkaz? Ano, chtěl bych popřát Zeusovi všechno lepší k narozeninám. To je všechno. Pokud vám fandí, tak si myslím, že jste mu dal i velký dárek. Jasně, tak měl dneska narozky a říkal mi, že se mu zdálo, že porazíme 2-1 Spartu, ale musím mu popřát k narozeninám, tak jsem to splnil. A nakonec jste ji porazili 3-1. Marek Kulič jako trenér poprvé proti Spartě, bylo to tématem už před zápasem, no zvládl jste to s parádou? Souhlasím. Musím říct, že prostě do nějaký 25. minuty, jestli se nepletu, tak jsme měli 4 velké šance, což jako dosi dneska vyprodukuje proti Spartě Praha. A říkám, aby nás to nemrzelo, no, naštěstí pak jako jsme přežili, vlastně dal Kušej, dal prvního góla a pak jsme přežili tu šanci Karabce. No ale jak říkám, Sparta měla pak drtivý tlak, ale my jsme to dostali z breaku, ty breaky byly smrtící a ty kluci, ty naše kluci nahoře, když to roztočejí, tak prostě jsou schopni porazit každého. Byla to taktika dobře bránit a pak honem rychle přechody do útoku? Ano, ale ze Slávy jsme to postavili hodně defenzivní a vlastně Slávě zde vyhrál 1-0, nebylo to zase tak špatný, ale nahoru jsme neměli skoro nic. Takže dneska jsme, samozřejmě jsme se, jak jsme se bali před zápasem, obávali Sparty, standardních situací, ale dali jsme tam malý běhlej kluky, a což se ukázalo teďka po zápase jako velmi dobrý tah a kluci to rozlítali. A jak říkám ty nahoře, hlavně Jusuf dneska udržel strašný kvanto balónu a byl fantastický, ale říkám, celý mančaft byl fantastický. Druhá branka padla po presinku golmana, bylo to plánované? Tak samozřejmě my jsme chtěli být suklí, trošku si na Spartu počkat a chodit do těch breaků, jak jsme se bavili, ale máme tak inteligentní hráče, že vlastně i ten Mára Matějovský to nasál a Matěják perfektně zapresoval a udělal si vlastně gól proti Spartě. No. I když golman Trmal minule dostal 5 branek, rozhodl jste se ho podržet a ukázalo se to dnes jako velice dobrý tah. Tak souhlasím, tak 5 branek, když to shrneme, se vrátíme k tomu Zlínu. První, druhá, to smrdilo offsidem, dobře, tak se tak rozhodli, pak jeden gol byl z penalty, já jsem vlastně, jsme mu vyčítali jen ten pátý gol, ale ten zápas ve Zlíně, to jsme už jako hodili do koše, protože to byl tak zvláštní den, že to už se asi nestane, takže to jsme nějak, ani jsme to nějak neřešili. Měl Vasil Kušej taktické pokyny hrát na některého z beků, protože tam docházelo k nějakému provozování stran? Ne, no, ty kluci nahoře mají absolutní volnost, rotaci, cestují si, jak potřebujou. Samozřejmě postrácí míče repressing a pak nejkratší cestou zpátky a suplujeme posty. A vlastně se Solem se oni se točí chvilku, hraje třeba 20 minut, Kušej napravo, pak se prohodí, to je vyložený, to nechám na nich, někdy jim zavolám, ať se prohodí, ale to je čistě na nich, ať mají tu svobodu nahoře. Děkuji vám a gratuluju. Děkuji moc krát. Díky.